Milí Třebováci, nacházíme se v prostoru bývalého areálu Benplas, který koupilo město Česká Třebová pro potřeby výstavby nového pavilonu domova pro seniory. V současné době je připravená demolice tohoto areálu. Demolice by měla proběhnout v příští týden a následně do konce září pravděpodobně. Všechno je připraveno pro to, aby ta demolice byla co nejkratší. Samozřejmě bude přinášet zvýšený stavební ruch a prašnost v tomto místě. Proto bych rád poprosil o zvýšenou toleranci místních. Celá demolice by měla stát nákladem zhruba 1 200 000. Tato částka je vysoutěžená a příjemně nás překvapila, protože předpoklad byl výrazně vyšší. Demolice by měla proběhnout pouze v části za mnou, to znamená v té budově, která je ve žluté barvě. Stávající budova, která je správní nebo byla správní v minulosti, ta zatím zůstane a hledáme pro ní využití. Do budoucna uvidíme. Ještě jednou děkuju a prosím o toleranci při stavbě. Mějte se hezky.